Tak já jsem tady na benzínce a teďka je už večer, už se úplně setmělo a podíváme se, kdo tam asi může být takhle pozdě večer. Kamera nejde přehodit. Větší Tomáši, co se děláš? To je ale náhoda, to já jsem tě dlouho neviděl. Ty. Já se připravil na speciální operaci, ne? Počkej, ty jsi nějaký nemocný? Tebe budou operovat? Nebo myslíš nějakou jinou operaci? No, speciální. Aha. Náhoda, Já víš, se ty. celkem... A nevím, kde jsem. Ne, to jsem dostal, vole. Já jsem celý den pil a... Jo, ne, oni tě vyfotí i hejtři, No, to se neskoumáš, ale já a jinak koukal jsi se, jak byla ta na Kohoutce, ta sláva. Tam byly nějaký dva různý druhy Čechoslováků. Jak ty to vidíš, ty? Já viděl jsem tam normální lidi, Čechoslováky a agresory, kteří si na Čechoslováky, na vlastence hrajou. To byly takový ty s tou Jak jsem to pomlčkou. viděl, to jsi tam byl ty, ne? Něco tam, ty jsi tam stál normálně a pak tam přišel někdo v tom Zeleným. zeleném a někdo říkal, ty vole. To je zase nějaká řada 8 letých, ale to Jo. se nedá, na to se nedá dívat, ty vole. Hele, Mě je z toho strašně, tak jo, tak ať se daří, ať to všechno hlavně dobře dopadne. já si A myslím, že... Ale já se nebojím, ale jsem svobodný člověk, no. žádný něco takového, že by něco, nevíš nic. Hele, tak čau, Tome. Nejde se, Čau. čau.